Než jsem se dostala k tomu filmu, tak musím říct, že jsme bydleli ve Zlíně a tam se začaly dělat filmové žně, takzvané filmový festival za války. A já a moje kamarádka jsme byli velký fandové filmu a chodili jsme na všecko, kam nás pustili, na Mládeži přístupné. A pak jsme si ty filmy na zahradě celý přehrávali. Takže když měl být ten festival zlínský, tak jsme byli úplně nadšený, prostě, že ty hvězdy všecky uvidíme ve skutečnosti. A když teda festival začal, začali jsme běhat, sbírat autogramy. A já jsem takhle běhala po plovárně a sbírala jsem autogramy a najednou jsem viděla, že na mě tak velice zkoumavě kouká nějaký starší pán a říká mi, holčičko, mohla bys mi zahrát starou domovnici, které právě někdo pošlapal umyté schody. No já, protože my s tou kamarádkou jsme si všechny ty filmy na zahradě přehrávali, naprostý profesionál, že jo. Tak jsem jako si stoupla před něj, dala ruce v bok a říkám, prosím vás, jak si to představujete, já se tady nadřu, já tady drhnu schody a vy mi to hned pošlapete. No tak dotyčný pán se smál a pak mi říká, holčičko, já se jmenuji ředitel Brož, jsem ředitel, já se jmenuji Brož, takhle. Jsem ředitel Lucerna Filmu a bydlím tady v hotelu ve Společenském domě. Buď tak hodná, doma si vyber svoji fotografii, napiš svoje jméno a adresu, dej do obálky a přines mi to na vrátnici. Já jsem přišla domů a řekla jsem, no, já budu filmová hvězda. No samozřejmě naši se mi vysmáli, říkali, žádný fotografie, nikam se nosit nic nebude. Tak já jsem to udělala tajně. Žně skončili, nedělo se nic a najednou přišel od Lucerna Filmu dopis, že mám přijet na filmovou zkoušku do Prahy. No to už se tatínkovi moc nelíbilo, říkal jen přes mou mrtvolu. Holka bude zpovykaná a co s ní pak?